Nové technologie, příležitost nebo výzva pro stárnoucí populaci. To bylo hlavní téma mezinárodní konference v Brožíkově sále Staroměstské radnice, která byla uspořádána pod záštitou Ministerstva práce a sociálních věcí a Magistrátu hlavního města Prahy. Oni ty moderní technologie vlastně už do značné míry pomáhají. Například v sociálních službách doplňují, jsou významným pomocníkem pro lidi třeba, kteří se špatně orientují, tak mají telefon mobilní, ze kterého můžou kdykoliv zavolat, přes který vlastně mohou přijímat různé rady od sociálních pracovníků. Dalším neméně důležitým tématem konference byla diskriminace starší generace na pracovním trhu a její profesní uplatnění. Co se týká zaměstnávání, domnívám se, že v dnešní době je zkušenost a dlouhodobé dovednosti starší generace nedostatečně doceněni, protože si myslíme, že mládí všechno spasí. Podle odborníků je potřeba starší a produktivní generaci co nejvíce začlenit do dění firem a podporovat ji ve vzdělávání. Jakýkoliv způsob angažovat, zavzít starší generaci do aktivního spolupodílení se, ať už je na to firemním životě firemním, na životě obecném, společenském, širším slova smyslu, každá takováto aktivita, která umožňuje angažovat se starším lidem platným způsobem ve společnosti, je obrovsky chvályhodná. Průběžné vzdělávání starších pracovníků zvyšuje jejich potenciál a zároveň snižuje riziko propuštění. David Vilček, Televize Praha.